Kevine, já jsem úplně ten nejlepší fotbalista na světě a teďka ti dám gól, ty nubáku. Co nedáš, já tobě dám gól, protože já jsem ten nejlepší fotbalista. No to určitě, ale počkej, já si vezmu ten míč, tak bo, do vaší brány, tak mám ho, sakra, ne, ona tam stojí předtím. Ne, nesmíme rozhodně prohrát. To by bylo hrozný, proti Kevinovi prohrát, to by bylo strašný. Je tu 1-1! Jo! Vy jste vyhráli, já tomu fakt nemůžu uvěřit. Jo, my jsme prostě nejlepší. Co tam dáme dál? Já chci odvetu. Tak, pojď sem míčku. Tak, dobrý, bum. Jo, teďka jsme spolu v týmu, Elixir dokonce. Jo, dobrý, pěkně. Jo, já jsem dal gól. My jsme teďka v týmu, tak jo, dobrý, hele, to bychom mohli vyhrát. Pojď, další gól. No, jo, další gól, Kevin, dej ho, do brány. Ne, já jsem to nepovedl, ach jo. No, sakryš, ne, Kevin, víš o tom, že na tuhle bránku nehrajem. Jo, já vím. Super, teďka zdal úplně zbytečně gol do vlastní branky. No, tak já zůstanu v bráně, přece tam to by vždycky šlo líp. No tak dobře, tak budeš brankář a já budu útočník a dám úplně nejvíc gólů. Tak jo, dej ho. Jo, už to tam je skoro. Jo, dobrý, je to 2-1, musíme vyhrát. Tak ber míč, skvělý. Dobrý, tak co, jaký to je v bráně, Kevine? Jo, je to tady dobrý, já aspoň nemusím běhat. Mě docela běhání baví, takže to je docela v pohodě. Tak bacha, letí to na tebe. Jo, nebo jo, vyhráli jsme. Jo, super, vyhráli jsme, to bylo hodně dobrý. Co máme jako dělat tady? Takže to je něco jak ve Squid Game. My máme jít na ty správné tady ty platformy a něco se z toho propadne a něco ne. To je dobrý, tak skvělý, hlavně opatrně. Tak teďka tady semka, kam teďka? Doprava. Jo, tady jsem. Dobrý. Dobrý, jak vždycky tam někdo skočí, ale teďka se obětuju já. Jo, dobrý, skvělý, teďka podle mě tady semka. Ne, tak to se mi nepovedlo. Jau, sakra, to se mi taky nepovedlo. Ne. Já se musím rychle vrátit zpátky. Tak dobrý, tyjo, my už jsme docela daleko. Tak teďka tady... Jak to? Tam se to úplně propadlo. Ne, cože? Ach jo. Jo, to je fakt hrozně těžký. Jo, ale dobrý, hele, teďka už budeme skoro u konce a musíme se tam dostat, já chci vyhrát. Tak počkat, já to tady risknu a skočím tady sem. Kde? No super, ty jo, jsem skončil jako poslední. Jo, já si taky. Ach jo. Jo, tak to zase nám vůbec nepovedlo, Kevine. Tohle teda bylo strašný. Teďka to je znovu, takže hele, já si počkám, až odskáčete vy a pak půjdu přes ty správný bloky, to je dobrý nápad. Jo, já udělám úplně to stejný. Hele, nech skákat tu holku, dívej, ona určitě spadne a propadne se. Ne, dobrý to jo, hezky, a co teďka, kam půjde? Jo, dobrý, můžeme jít doprava. No, teďka půjde jako další, já už tam skákat nebudu. Jo, ty dvě holky by tam mohly jít, nebo hele, já se obětuju, já půjdu tady semka. Jo, dobrý. Jo, Alexi, dobře ty. Skvělý, no a kam teďka, Kevine, teďka je řada na tobě. Tak dobře, tak je to rovně. Není! Ach jo. To teda opravdu není, tak co, hele, kam teďka? Já se fakt bojím, že teďka spadnu, to by nebylo dobrý. Jo, teďka máme jít semka, dobrý, kam teďka? Jo, doleva, dobrý. Uf, skvělý, už za chvilku budeme skoro na konci, ale už to nestíháme, už máme jenom 3 sekundy, tak tady jsem. Jo, dobrý, jsem první. Cože, proč jsi máš čtvrtý, však jsem skočil já dřív. To já nevím, ona tam prostě skočila a ona to vyhrála. Ach jo, to si dělá ze mě srandu, no nic. Hele, tady máme vybrat, co má víc smrtí za rok a já si myslím, že... No, já jsem to ani nestihl, sakra. Já si myslím, že asi zemětřesení, ne? Jo, zemětřesení rozhodně bude to víc smrtelnější. Jo, skvělý, co teďka, tsunami, anebo... Nebo... Lavina, já si myslím, že to bude lavina, i když ne tsunami, ne, to měla být tsunami, ach jo. O můj kokos, bože. Kokos, určitě to bude kokos. Jo, myslím, že to bude kokos? Co? Co? No, tak dobře, no hele, na zimu nebo na vulkán? Určitě na zimu. Jo, to dává větší smysl úplně. Teďka, no asi tady, napravo, psaní jo, během řízení, co? Tak, tady to bude rozhodně extrémní sporty, a žraloci nebo sekačka, asi žraloci, ne? Ne, rozhodně sekačka. Koho zabila sekačka, pro boha? Protože žraloci neútočí zase tak moc na lidi. No to je sice pravda, Kevine, ale párkrát někoho určitě zabili. Tak to rozhodně bude vulkán, no. Jo, to je vulkán, to je úplně jasný, ale teďka to byl... Co to tady bylo vlastně? Tady tohle? Ne, to myslím, byly tohle. No, tak to byl blesk, ach jo. Tady to byly tsunami, že jo? Nebo hadi?
Hadi, rozhodně hadi, Alex, rozhodně hadi. A co? Hadi, OK, dobře, tak to se mi moc nepovedlo. Zemětřesení... Bude to rozhodně bude kůň. Myslíš, že to budou... Kevine, sakra, už za tebou chodit nebudu. Jo, tak tohle bude rozhodně, i když tohle je celkem... Jo, no, tak to jsem dělal špatně, ach jo. Já jsem to měl naštěstí dobře. Ale co tady? No tady to bude asi, jo jasný, tady tohle to dává větší smysl, ok. Kolikátý jsem poslední, to já jsem v tomhle fakt úplný nubák. Jo, teďka jsem to vyhrál, dobrý. Jo, já jsem zase třetí. No to je skvělý, hele jdeme si zahrát ten dodgeball je dobrý, tak? Jo, dobře. Tohle je totiž vybíjená a musíme si tady vzít tyhle míče a pak někoho z vás trefit, takže já trefím tebe, Kevine, ty jo, to je úplně jasný, tak BOOM! No, já jsem tě netrefil, sakra, a ty mě netrefíš taky. Co? Já jsem tě trefil. O můj bože, sakra, tak to nevím, jak se ti povedlo. Ale tady tenhle zlatý míč bude podle mě lepší, ale počkej, já tě chci trefit, tamhle seš. Potem, BOOM! Ne, to jo, mě se to nepovedlo, tak znovu, BOOM! Ty jo, skoro, takový kousíček. Jo, počkej, já se tady skočím pro nějaký žlutý balon, tyjo, co to je? Jo, to nějaký speciální balon, mám takový pocit. Tak teďka tě trefím, koukej. Jo. Ne, já jsem trefil někoho jinačího. Já trefím tady, co? Mě trefil, ach jo, už mám jenom 17 sekund a prohráváme, to není vůbec dobrý. Bože, já vůbec nedokážu trefit nikoho, jo, trefil jsem ho, skvělý. A teďka tebe, pojď sem. Ne, já se tě minul, ach jo. Jau, sakryš, tyjo, teďka jsem úplně brutálně spadl. Ale tak to teda ne, to se mi vůbec nelíbí, pojď sem, jo. Ne, teďka jsi tě trefil, ach jo. Ale stejně jsme to prohráli, ach jo, úplně na plné čáře. Jo, to jste teda prohráli. Já bych se tady chtěl otevřít nějakou čestku, abych měl pak nějakou výhodu. Kde se tady dají otevřít nějaký čestky? Jo, myslíš tuhle čestku, kterou jsem právě otevřel. Počkej, já tady mám taky nějakou čestku, hele, co mi může padnout? Mně můžou padnout fakt dobrý věci. A co mi padlo? Mně padla nějaká čarodějnice, co to má být? Co? Čarodějnice? Já vůbec nevím, ale mám tady ještě jednu tady tuhle čestku, takže já tu zkusím otevřít znovu a třeba mi padne něco trošičku lepšího, to by bylo mnohem lepší. Já chci rich, já chci být bohatý. Pilgrim? Aha. Co je Pilgrim? Oh, tyjo, to vůbec nevím. Ale počkej, Alexi, mě padlo nějaký auto, já chci jezdit. Tyjo, ty máš docela dobrý, že máš auto, ale dívej, co mám nad sebou napsaný, že jsem prej čaroděj. Jo, jsi nějaká čarodějnice. Ne, já jsem čaroděj, já umím kouzlit. Tak jo, ale mám tady ještě jednu čestku, což bych mohl otevřít, tak dobrý, tady tuhle. Třeba z toho padne něco dobrýho, je taková hezká zlatá, takže snad to bude něco skvělýho. Kdybych tam měl napsaný hacker, tak by to bylo dobrý, ale officer bait fakt nechci, tak to teda ne. Hele, teďka se máme dostat úplně tam nahoru a nesmí nás tady trefit nějaký tady tyhle věci, co tady padají dolů. Jsou to nějaký vánoční dárky, takže dávej si pozor. No, mě nic netrefí, koukej na to, já jsem první, teda ukazuje mi to, že jsem druhý, ale jsem první. Hele, teďka před tebou někdo spadnul, protože ho to trefilo, chudáka. Jo, jo, a já jsem první, takže tam budu jako první, Alexi. No, sakryš, sakryš. ty jo, tak to seš docela chudák, ale ještě tady tohohle, kdyby něco smetlo, tak by to bylo vynikající a já bych byl první pak. Ale ty jo, ne, opatrně hlavně, ne. Jo, dobrý, skvělý, to není zase tak těžký se tomu vyhnout. No, rozhodně to není těžký, je to úplně jednoduchý, jako na mě to smetlo, úplně do začátku, ach jo. Dobrý, jsem druhej, to se mi povedlo. Kevine, ty seš teda tanečník. Že, já umím dobře tančit, já jsem úplně nejlepší tanečník. To je strašný, ale už nikdy netanči, prosím tě, to je hrozný, vypadáš u toho hrozně. Bože, no já si tady koupím dvě čestky, který si otevřu, podívej se na to, teďka otevřu jednu a teďka otevřu druhou. Ale já jsem koukal, že tady je někde nějaký kolo štěstí, já bych si chtěl docela otevřít kolo štěstí, počkej, kde to bylo? Tyjo, tady to není, nebo to se mi jenom zdálo, tak tady asi nic takového není, to je tady tohle, tohle vypadá docela dobře. Tyjo, kolik to stojí Robuxu, to stojí 100 000 coinů a já mám jenom 2400 coinů, tak to nic. Co se dáme? Dáme dropper, jo, dropper bude dobrý. Jo, to se mi určitě povede a dneska rozhodně tenhle dropper vyhraju, Kevina. Co, no tak to teda nevyhraješ, protože to vyhraju já. Tak to jsem zvědavý, tak jo, padáme, ale musíme se dostat do tamhle téhle zelené kyseliny, takže padej a hlavně nespadni prosím na ty trubky. Jo, já už jsem se tam dostal, jo, teďka padáme dál, jo, už padám. To, tak teďka jsem úplně zbytečně spadl na ten leknín, nebo co to bylo na tu kytku, ach jo, a nic hele, ale to se hnedka spraví, dobrý, tyjo, Kevin, ty spadal teďka přímo přede mnou.
Jo, a já furt padám, ježišmarja, ne, tady do toho hrníku, jo, dobrý, barák, a padám dál, jo, já jsem ještě ani jednou nenarazil, no, já teďka, no, teďka jo, jsem narazil. Já úplně zbytečně jsem narazil, ach jo, fakt úplně mega zbytečně, ale teďka už se mi to povede a nenarazím, doufám, tak, dobrý, tady to je lehký, ale já tě chci dohnat. To se ti nikdy nepovede, Alexi, protože jsi strašný noobák v dropru. Oh, ne, já jsem úplně zbytečně se teďka zpomalil, to je velká škoda, ach jo, no nic, jo, ne vždycky se daří přece jenom a já nechám noobáky vyhrát, že jo. Co, jaký noobák jsi, tak jsem druhej. Já jsem prostě chtěl nechat noobáky vyhrát. Musíme tady tuhle velkou kouli tak dostat do středu, pojď mi pomoct, Kevine. Jo, počkej, ale ty kolik jaký jsi, já jsem modrej. A jo, já jsem červený, tak to nejsme spolu. No tak to musím dostat dřív než ty. Počkej, jo, vy to taky ovládáte, aha, jo, takhle to je. Jsem to poprvé nechápal, ale dobrý, musíme to tam rozhodně dostat. Hele, teďka se nám daří, tak zatlačte tam, kluci, pořádně. Oh, můj bože, sakryš, to je strašně těžká koule, ale už se nám docela daří, ale oni jsou tady úplný nubáci se mnou. Dostaňte to tam, jo, povedlo se nám to, tady jsou se mnou taky strašný nubáci, ne. Stejně vyhrajete, Kevin, vy máte o dost víc bodů. Jo, to je pravda. Musíme tady všude šlapat a získávat tím hrozně moc bodů, takže, ale bacha, propadá se to. No Alexi, já si myslím, že my máme vydržet co nejdíl. Ne, musíme to šlapat, aby jsme získávali hrozně moc bodů, takže já to tady všechno pošlapu a budu mít hodně bodů a vyhraju, Kevine. Co, no to teda ne. Jo. Ach, jo, já jsem spadl úplně dolů. To není fér. Jo, já to tady celý pošlapu. No to je úplně jedno, stejně ti to k ničemu, stejně prohraješ, ale já už mám skoro, tyjo, já budu za chvilku první, ale to asi podle mě ne, protože on už to vyhrál, ten nějaký kluk, oh můj bože. A stejně se to tady všechno pošlapu úplně, abych měl úplně co nejvíc bodů, tak já už jsem taky asi úplně dole, to tak vypadá. Jo, už jsem taky dole, ale možná doženu toho prvního. Aha, rychle, musím to tady všechno pošlapat. Jo, počkej, my si to můžeme takhle jakože přešlapávat, aha, to jsem nevěděl. No, však jsem ti to říkal, Kevin. Ty jo. Každopádně lidi, pro dnešní videjko by to bylo tady společně s Kevinem všechno. Doufám, že jste si dnešní videjko užili. Pokud jo, dejte like, odber slovenčkem, kupujte merch, no a Helix a Kevin se s vámi loučí. Mějte se krásně a zatím čau. Čau.